A já jsem Naky a vítám vás dneska se u dalšího dílu ze hry The Sims 4. Dneska tady máme nový den a půjdeme s Markem do práce, nebo půjdeme ještě na konkurs. Teda myslím, že jde jenom na konkurs. Konkurs? Jo, jde na konkurs a uvidíme teda, jestli se jí půjde získat nějakou zase práci. Dnes pokračujeme dál v životě Linhartů. A budeme cvičit s Market a Market, ať trochu nám hubnou. Malá Market si pro papu, ta si jde taky pro jídlo a Věnceslav jde taky pro jídlo. Budeme dneska cvičit, jak tak vidím, ne, ta nepotřebuje koupat, dobrý. Já nevím proč, ale proč ty psi mám takový prasata, fakt nevím. A zajímalo by mě to. No, já teda, jo, Market, už tam to tak, jdeš rovnou cvičit. Jdeš rovnou cvičit. A ještě pro vše. Makina, ta nejde do práce, malá, takže jdeš rovnou taky cvičit. Malá Market bude hrát. Je. No. No, proč jsi špinavej? Bože, bude hrát na housle. Tak s taťkou. Kdož je špinavej? Muffin je špinavej. Dáme ne vykoupat se, ale vykoupat muffina a uklidíme celý barák. Špinavý jako prasa. Market hraje. O, máme tady celkem bouřku. To by asi neměli cvičit, co? Asi ne, co? Tak se dáme dívat na telku. A Market šla do práce, super, a malá Market. Nic, malá Market, nic. Václav ten uklízí a bude uklízet celý barák. Malá Market kouká na telku a nemáme co dělat. Ale já vůbec nevím, co jsme chtěli, aby dělala za práci. Jo, my jsme chtěli, aby byla hodná upírka. Jsem jí dala. Že bychom se začali zajímat o upíry? Mohli bychom. Tak si dáme upíří tajemství, dělat informace o upírech. Mohli bychom se stát upírem, abyste viděli, jak se stát upírem. Co má Market? Cvičí soustředěná. Super. Ha, tady začneme. Hledat informace o upírech se jí splnilo. Objevila upíří tajemství. Market se dočetla, že upíři rádi spí v rakvi, ty je navíc ochrání i před sluncem. Úspěšný konkurs, gratulujeme, super, máme práci. Pracujte na své dovolnosti herectví a pracujte se charisma, tak jdem rovnou pracovat herectví. Zpřístupnily se jí upíří knihy. Smutná, joha, my nemáme komunikaci. Tak se jdeš povídat se ségrou. Dělat kra... mluvit o bouřce. Nezhubla? Trošku? To se mi asi zdá, co? Stěžovat se hořce, blablabla, mluvit o teple. Ne, přátelství. Předvést, ne. Já chci ty dělat kraviny, kde to bylo? Stěžovat první a přiznat. Sakra, kde to bylo? Dělat chci dospělých, jo, to uděláme. Jo, pokecejte si jako ségra se ségrou. Víte si dát cenou lekci, načině vyprávět obsah. Stěžovat se na ovocný dort, třeba, že jo, budeme se stěžovat, třeba. Upíří tajemství, koupit si objednat knihu. Yeah. Jednou to chci. A by si mohla s ním... Proč je se kloušek špinavý jako prase? Vykoupat klouška? Furt smrdí. Furt smrdí. Dáme ještě zase cvičit. A Maky, bychom tady mohli pořídit knihovnu, když teda si pořizujeme tu knihu. Vlastně tady máme akvárko, úplně zbytečný. A koupíme si knihovnu. Tady máme knihovnu, jo. Nějakou takovou jako nenáročnou
třeba tohle. Ta je good, ta je dobrá. Křeslo tady máme, takže budeme dělat čist první díl. Scoutka schůzka s Simince Market začíná asi za hodinu. Blbej scout. Ta bouřka je příšerná, tady mi dokonce i udeřil Fixelium, udeřil asi blest, typuji. No ale já vám tady ukážu. Nic stav počasí, chladno, déšť, horko, jasné, sněhové bouře, vlna, veder. A radši to zkoušet nebudem. Ještě by se mi to pokazilo, začaly by mi tam padat ohnivé koule. To bych fakt nechtěla. Tak s Marker budem cvičit teda to herectví, aby byla dokonalejší. A s Vendou jdeme. Dát pomůcek. Co se děje? Zjít na veterinu. Aha, já mám nemocný, ale ne špinavýho. Tak jdem na veterinu. Tak jdem na veterinu, no. Aha, Marker by měla jít do práce. Teda, na skouta. Nevadí, kde máme veterinu? Tady máme veterinu. Co mě zajímá, co máme s pejskem. Mohla jsem ho, nemůžu vlastně pejsko, vždycky musím na veterinu. Vlastně jednou jsme už byli na veterině, si pamatuju, tak jdem po druhý. Máme vzdruša. Cože? Běžet dovnitř? Vezmeme si pořadu přihlásit na kastraci, ne. Ška na léčbu. Vás bude vytvědáš, aby vašeho mazlička prohlasila či chvilku strpení. Chvilku strpení, kde mám psa? Tady mám psa. Ha, už jde sem. Tak co s tím máme? Jaha, to je jak nějaká vzteklina. Ozisek, chudinka. Základní léčba, nákladná léčba, samozřejmě. Jambara. Ah, super! O, šikulka, hrát si a mluvit, kartáčovat, ještě uděláme. No, jsi se chudinka. Tak se vrátíme zpátky domů. A Market bude číst knihu, až se vrátíme domů. Je, měla ten oblek, viděli jste to tady na chvilku? Skautka. Kravatu, košili modrou. Krásné. Já si myslím, že ten déšť jen tak nepřestane. Což nevím, jestli je dobře nebo špatně. Dáme odplavit a Venda bude streamovat. Teda pokud bu Václavka nebude hrát, že jo, vedle. Napjatá, strach z bouřek. Mají všichni, jak tak koukám. A Marker bude číst, teda já nevím, kam si ale položila tu knihu. To je špatný. Číst. Velké, jo, mají tady. Tak Marker hezky čtí, co dělá malá Market, teda velká Market. Bouřka. Co herectví, na 100%? Pracujte na charisma. Procvičovat řečnění. Objevila balíček plazmy. Možná bych chtěla, aby se fakt jako z té Market stala upírka. Asi možná jo. Ale asi až bude veliká, jakože dospěla. Bude to asi lepší. Hraní i. Co dělá Market? Šla na záchod. A měli bychom dělat i papu. Podávat k večeři. Jdeme třeba rybí kapsu. No, Market už dovařila, jdem si vzít jídlo, vzít si, pak půjdem na záchod a osprchovat se. Takhle blbý, jak je fakt, jak je déšť, ten přes celý den, tak se nedá nic dělat. Bohužel, no. Venda se půjde taky najíst. A získal 1200 lidí, už máme 70 000 odběratelů, což není špatné. Což je dobré, si myslím. Takže jdeme pomalu a na hru. Teda oni chtějí 1 milion, tak to nevím, jestli vůbec stihneme v tomhletom životě, že jo.
Ale možná malá Markéta je sice vědkyně, ale mohla by být... No, uvidíme, co bude dělat. Uvidíme, necháme se překvapit. Pravdu, šílené, jdu si trochu odpočnout do parku. Nechci jít s tebou. Markéta šla spát, ale ještě spát nemusíš. A dáme třeba... Aha, to nemůžeme pokračovat, protože to není tvoje. Tak ještě doděláme to řečnění, ať máme na stovce. Procvičovat řečnění a my tam jdeme v neděli. O, to je zítra. A lidi, začíná nám první den podzimu. Že nám budou opadávat papír, listy jsem chtěla říct. Stromy nám budou opadávat. Vendáte nám bude dělat hezky snídaní. Po dlouhé době si tak něco, že uvaří. Malá Market. Nahradit, použít, osprchovat se a vytřít. Velká makina, ta je taky vzhůru. Umyvadlo. A tahle makina nic. Tak ta ještě se dospí a pak bude posilovat. Děláme neděli, máme volný den a už nám to hlásí, že už je podzim. Už máme krás podzim. Market, víš to, že jste měla jídlo, ale dobře, vem si svoje. Malá Market, super. Cvičit, o, ona se nám už probudila, už cvičí takhle hezky od rána. Market nám půjde za chvilku do práce, což je dobře prodat vše. Prodat vše. Tady jsme to mohli, možná bychom to tady mohli otevřít. A ne, že bychom tam měli jenom světlo. No, uvidíme. Market jde za chvilku do práce. Tohle. Tak zatím budeme uklízet. Venda ten jde streamovat. Takže záchod a streamovat. Protože potřebujeme fanoušky. Hrát tady, streamovat, úchvatné sporty třeba. Market, ty si dělej, co chceš, nebo můžeš udělat úkoly, pokud ještě nemáš. Nemáš, máš. Dobře, tak budeš pak cvičit na klavír. Market, ty se jdeš najíst. A mohla by si dál číst upíry. Market dobrý, uklízí, prodat vše. Prodat vše. A už se oblíkáme i do zimního. Co máme? Použít postřízí proti škůdcům, proti škůdcům. Nemáme třeba nějakou výplatu? Nemáme. Sledovat, škrtnout. Objevila tvorbu balíčku plazmy. Kam jdeš? Nahoru. Hladit mazlička Sany. Tak se zase vrať, psa. OK, stále čte. Market musí záčku do práce, dosažená čtvrtá úroveň. Market hezky hraje. Poslechnem si ji. OK, takhle bych asi hrát nechtěla. Snaha se cení, jo? Snaha se cení. Třeba bude zpívat. Teda hrát dobře. A mohli bychom si zkusit cvičit zpívat. To by také bylo. Denní snění? Co? Vyrazit společně. Uvidíte konečně, jak se to... Vlastně já jsem to natáčela, jenže ten díl mi vlastně nevyšel, takže jste to neviděli. No jest, tak to uvidíte teďka. Uvidíte to teďka. Nejhorší je líčení. Nejhorší je líčení. Nechápu, k čemu jí někde líčej, když pak dostane kostým a když, i když jí není vidět hlava. Tady se skin nadlápnem, vzít druhníky. Tady máme úkoly a musíme splnit. Něco jako když jdete na rande, tak splňujete úkoly. Jo a teďka jsem si všimla, mám strašně vidět zase tu žílu. Není to monokl. Procvičovat řešení, vyprávět historku, učesat a nalíčit. Tak dáme procvičit herectví. Papej, Market vyrazila do práce. A ostatní, jo, tyhle ty něco cvičej a tahle ta starat se, třeba poklízat. Have a bay, noble.
Super. Jdem se nalíčit. Strašně se mi líbí, jak to je tady vidět. Takže dáme tohle. Nalíčíme se. Co? To líčení nejvíc komicky. Doufám, že to třeba teďka bude lepší. To celkem tenhle ten účesí sluší, musím říct. O, už naličená a hezky. Jestli vidíte tady. Čekaj, já vám to i přiblížím. Hezky nalíčená. Ježiš, ona ji stříhá. Tak to rychlíme. A zase jsem blondýnka. Obléknout se do kostýmu. Tak, co dostaneme tentokrát za kostýmu? Dobře, já myslím, že to je konkurs, nevím, na něco, co nevypadá tak hrozně. poznat někoho na scéně. Operat na scéně, tak to je třeba tady. Přátelsky se přivítat. Sehrát romantickou chvíli. Jak romantické. Ne, dáme vypravit celou historku tady. A musíme najít režiséra a ten bude asi typuji, že tady. Režisérka, jo. Tak dáme říct, že jsme připraveni. Market, pokecej si zeptat se někoho, jak se má příště. Sehra senu s kormidlováním lodi? Dobře. Riskantné točit kormidlem? Bezpečně točit kormidlem? Riskantně dáme. Tohle je pro mě taky nový, protože tohle jsem taky neskoušela ještě. Klapka. Já bych jim byla teďka, kdyby se jí to urvalo, ale to se asi nestane. O, super, sehrá senu s vytíráním, to je tohle. Zajímavá reklama, co se týče čeho? Reklama na mořské mydliny. Shushubi da prodi, krifam nipa. Krifam neeb, his hanoi, he da prodi. Yips, prodi, de ye. O, super, a ještě tady. O, super, my jsme to zvládli. Tohle je pro mě nové taky, takže asi good. Asi good? Celkem musím říct, že se to líbilo. Takže příště to určitě natočíme znova. Asi vše, co byste chtěli udělat, odejít z práce dříve? A klidně tady můžeme nechat, že jo? Nechat. Zůstat i domů. Vydělali jsme si 500 simoleonů a získali jsme slávu, 2 hvězdičky. Jdeme domů. To se mi líbilo. Teda zvláštní reklama, upřímně. Povýšení na pozici komparzistky. To je dobrý. Konečně jsme se nějak posunuli v té práci. Takže jsme povýšení teprve po druhý. Ale někam to spěje. Co se zatím stalo tady? Máme 6:45, makina, ta se asi vykoupat typuji. Jdem se vykoupat. Co malá? Ani nevím, kde je. Kde je malá? Tady je. Použít a osprchovat se. Tak, teďka jsem zvědavá na Vendu. Jak se mu dařilo? Streamoval? Ne, prohlížel web. Aha. Já myslela, že měl streamovat, ale asi streamovalo 1400, řekněme, v průměru. Dílet s fanoušky nebo trvat na forech, tak dáme sociální sítě a šířit vtipné meme.
o vtip s fanouškama je v pohodě. Koloušku, chtěl bys jít ven. Hudební Benkov, reklama na mořské mydliny. Kytara na úroveň 2, to nemám. Reklama na mořské mydliny, dáme znova. 75, jasně získal. Je hravý, takže teďka bychom mohli konečně se něco sdílet. Takže šířit vtipné meme. A Market by měla asi cvičit na kytaru. Musíme pořídit kytaru. Kytara, ne kytara, ale kytara, kreativita a koupíme si černou. A budeme hrát třeba na balkoně. Cvičit na kytaru. A Benda jde dělat tady tohle. Tak dám ještě sociální sítě, propagovat obrázek. To možná taky šlo. Natočit tirádu, dělat reklamu, zveřejnit status, zveřejníme taky status, komandiální, psát vtipy, nic. Dělat reklamu malému produktu, velkému produktu, zkusíme to velkému produktu, zkusíme to. Václav získal 15 000, oho, hustý. Dobře, ty, zameme, ne, nemůžeš se stavit, furt otravuje, bože. Co dostaneme teďka, to trošku zrychlíme. Získal 0 fanoušků. Prej obrázek, nic moc. Václav získal 10 000. Hochu, dneska ti to nějak jde. Plumbom, jejich představitel vyjádří emoce, načiní blablabla, aktace při odeli, super. Bendo, snaž se. Dokončil práce navíc, aha. Simík, o které jste přišli komentovat. Aha, my jsme zase přišli o fanoušky. Reklamy asi dělat nebudeme. Získali jsme něco. Získali jste 185 fanoušků. Cesta vyslovy vtipné fanoušků, co? Václav získal 185. Sakra, my jsme přišli. O hodně jsme přišli. Ježíš. Ok, jíst. Co tadle? Je neděle, jde, píš, no, by se měla taky najíst, no, píš spát. Market šla spát. Tohle tady taky spát, ale jde se dřív rychle najíst. Není to zkažený? Aha, tak bude to zkažené? Třeba pro celou rodinu? Market se najíje, pak bude spát. Václav, ten jí... Hrubě představení? Co? Vůbec nevím. Dáme použít, osprchovat ne, jdem chrápat. Jak to, že je vzhůru? Běž spát. Upíři, uklidíme. A hele, lidi, vidíte, jak tady padá to listí? Hezké. Ježiš, já ty psy zabiju. Zabiju. Makina už šla spát, super. Já si myslím, že tenhle díl byl super, co se týče té reklamy. A budeme to mít i v příštím. Jak tak vím, že jsme tam dali další, myslím, že v pondělí, což je zítra v 7 večer. To budu dělat asi přes noc. No nic lidi, já si myslím, že dneska jsme si ukázali super věc, což je v práci, co děláme. A s Václavem jsme se trošku taky posunuli, ale zase jsme to zápětí ztratili, takže nevadí. Třeba příště to půjde. A Market trošku začíná hubnout, a což je dobře. Takže si myslím, že pro tento díl to bude všechno a uvidíme se příště videa. Mějte se krásně a ahoj!